Ahoj, zdraví vás King od 9. dílu ze série Ikaru Single. Minule jsme teda natěžili železo, začali jsme ho tavit, stále ještě máme pneumony, ještě ji máme. Máme odehraných 4,5 hodiny, 9. díl, takže nám to běží docela pěkně a krásně. Co se týče XPček, jdeme, máme tu 11. Já asi teďka, než se mi přetaví železo, půjdu na lov, protože já nemám maso už. V nouzi nejvyšší bych mohl skočit. My máme skažený sušák, nic nemáme. Bych mohl zkusit skočit do vody, zase jsme dlouho neměli rybičku. Kam tady za těma se vydávat? Radši si počkám na piraňu, která půjde na mě samotná. Tyhle ty přeci jenom utíkají, ale tady na té straně, že bychom piraní neměli, jo? Támhle je jedna. Tak pojď. Vypadá. Tak ještě jednu nebo dvě, támhle je další. Pojď, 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 pojď. Šup. Tady máme další. To nám stačí, ne? Aby nás zase nekousli do pérdelky. Dobrý, takže nějaký maso máme. Jo, tady mám barák. Dobrý. To se nám povedlo. Ježišmarja. Zase vod. Jak jsem byl plavat, tak jsem ho přeslek. A do zadku ne. Tam taky ne. Tady. Ale ty jsi mě kousl, ty hajzliku. Co je? Ten nějaký odolnej, ne? K sakru. Krváci. A naštěstí to krvácení není taková katastrofa. Já nevím, co se všichni naučili chodit ke mně domů. Já vám to překazím, ale to až časem, až budu mít na to. Šel jsem na ryby, abych měl maso a maso přišlo samo za mnou až domů. Tak. Ušetříme se. Naštěstí ty krvácení jsou tady vždycky pomalý, tak je to dobrý. Pneumonie za chvíli skončí, ještě tady někde něco slyším zase funět. Už mě neštvěte. Já si tady udělám ještě asi jednu plošinu a Čekejte, já mám něco ve výrobním stole. Já ten sušák jsem chtěl říct, si asi dám. Tady ven. Bych nemusel běhat až na ten polostrůvek. Já jsem si říkal, že se slyším někde vlče. No, konečně zase jsem se podlouhý dobře. Jak si mám velký problém trefit pohyblivý cíl, jak je vidět, tak na statický žádný problém, ale tohle mě teda furt. Dělá problémy. Tak, doděláme to, co jsme dodělat chtěli. Já jsem blbec si chtěl dělat podlážku, já jsem si myslím udělal nohu. No, chybička se vloudila. No, já slyším zase vlka. No jasně. Vy mě už neštvěte, hoši. Já jsem naskočil, blbá. Ale tyhle ty... Teď nemá žádný extrémní level, ale... Koukám, že při každém připojení do hry se mi tady objeví v tomhle prostoru větší množství vlků. Takže s tím musím vždycky počítat. Zase mi to dělá dvakrát. Nikdy nevím proč. A další úroveň zvýšena. To jsme potřebovali. Ale já ještě potřebuju
dodělat tady ten sušák. Asi přehodíme. No. Ať to máme tady. Musím furt běhat tam. Tak to bychom měli. Jak jsme na tom s tím železem? Furtavíme. Na kovadlinu máme, tak to je dobrá zpráva. Já mám to zkažený maso tady. Zatím tady dobrý, tohle maso, to rybí si opečeme a tamto si dáme sušit. Sušit, zkazit, já vím, že tohle se nedá. Co jsem to udělal, blbec? To vyhodilo milem, nějak jak jsem nechtěl. A za chvilku máme noc. Tak teď už se nebudeme zase pouštět do něčeho nového, ještě se zbavím nějakých věcí. Už by to chtělo udělat si lepší skříň, taky na to přijde. Už máme plný. Se sem ani nevejdou. Ale já bych mohl tady dát pryč tohle. Protože si doplním flašku. Tím pádem tady dojde k nějakému odběru. Dobrý. Tohle to mám do jeskyní. Koukám, tady za chvilku dojde masíčko. Čtyři ryby hotový, ještě jedna se nám dělá. Nechám to hořet. To jen tady doplním do stovky. Kdyby se někdo zeptal, proč tam nedávám uhlí, za prvé tam nedávám z toho důvodu, že z uhlí není žádný odpad a já potřebuju tohle, to je uhelná ruda, tohle jako uhlí, ale podle mě to je, řekněme, dřevěný uhlí třeba, to je jedno. Já potřebuju pak tohle to na výrobu a uhlí budu pak potřebovat na ocelový prášek. Tady je výhoda tohle, když já hraju ten single vlastně s tím, že jsem to prodělal celý, že už vím dopředu, co je víceméně potřeba si začít schraňovat, co kdy, čeho bude, jak potřeba. To je taková jedna z výhod. Když to takhle znáte, mám u sebe tři kůže, který nemám kam dát, ale to nevadí. Tak, tady to máme hotový, tady už je hotová pětistovka, dobře. Jak jsme na tom s kyslíkem, doplněno. Jak jsme na tom s vodou, nic moc. Před spaním se teda nabumbáme. U plavici jsme zatím nechytli. Ono ještě nepršelo, že jo, na to za čtyři. Nebo takhle, když pršelo, takhle to nezjistím, zjistím to takhle. Tady nahoře mám nádrž dešťovou vodu 0,0 litru vpravo, úplně nahoře pod tou teplotou. Máme krásný teplo, zase tady někde něco funí. Už mě s tím funěním neštvěte. Připadá, že to funění slyším, když je klid z extrémní dálky, ale podle dechu to není vlk. To je nějaký hluboký delší, nebo nějaký jelen nebo kamzík. Vyspíme se na to. Dobré ráno, vážení přátelé. Máme krásný nový den. Máme 5 nákresových bodů, neboli blueprintů. Tak se jdeme na to kouknout, kam se můžeme posunout. Já to znova projedu, tohle určitě zatím ne, to zatím nepotřebuju. Tady tyhle ty šípy, jak bych všechny jsme, to nic, masti zatím ne. Do toho nepůjdu, tohle nepotřebuju, protože už máme vyšší level, máme ten vak. Teď už budu směřovat na flašku, v oblečení mě zatím teda rozhodně netrápí. Tohle je udělat ze dřeva klacíky v ruce. Zatím mě to ještě tak netrápí, takže to přeskočím. Barák mi zatím ve dřevě zábradlí, to je potom už, to všechno už jsou
pardon, se omlouvám, schody a zábradlí, to už je takový fajnový, zatím to nebudeme do toho spát, budeme spát co nejvíc do té dvojky. Rozhodně, protože budu mít železo a mám otevřenou kovadlinu, tak si budu chtít 100% udělat krumpáč. Sekera mě až tak netrápí. Já teďka potřebuju těžit suroviny, takže ten krumpáč rozhodně, sekirka s tou stejně jenom to dřevo. Tenhle ten měch na vodu, on... takhle, on, když ho máte u sebe, tak si do něj naplníte vodu, ale ta voda se z něj postupně ztrácí bez ohledu na to, jestli pijete nebo nepijete. Což mě teďka až tak moc netrápí, protože se pohybuju v extrémně blízkosti vody a budu mít tam lapač, takže budu pít čistou vodu, takže to mě netrápí. Vodní bomba budu spolíhat, doufat a modlit se, že nám nebude hořet barák. A teďka jdeme těm barákům. Já potřebuju na úložný prostor, potřebuju skříň. V každém případě potřebuju skříň. V každém případě už bych si měl zařídit ten stůl na stahování kuží a tím pádem i solící stůl. A k solící stanici se dostaneme přes kuchyňskou, takže my se teďka vrhneme vyloženě na obor vaření. Já bych potřeboval i to, že to solení toho masa, když ho upečete, tak vám prodlouží jednou tolik jeho trvanlivost. A teďka bojuju s tím masem, s tím jídlem, protože se mě strašně rychle kazí. Ale já bych samozřejmě potřeboval i kovový nůž. K solící stanici se nedostanu, co upřednostním. Doteď jsem vydržel s kamenným nožem, vydržím to ještě další jedno kolo, to znamená, že já půjdu přes stanici na vaření a přes ten stanici na solení. Tím jsem vyčerpal a co se týče talentů, tady jsem v tom, jak... Tady nemám, jo, to je sen. Tady mám co, přesná těžba, zvyšuje množství dřeva při kácení, hezká věc, malá spotřeba kyslíku, hladu a žízně, o 10%, hezká věc, snižuje poškození způsobené zvířaty, hlejte se, o kolik to je, o 5, o 10, o 15%, nevím, ocelové snižuje pravděpodobnost odražení, zvyšuje základní obnovení zdraví, velmi, velmi obtížné odbahlení v kladném přístupu. Dám si tohle, když se budu potřebovat protáhnout kolem medvěda. Já doufám, že tady medvědi jsou, jestli nejsou, tak mám smůlu. Snad na něj narazíme, až půjdeme potom do těch jeskyní, do toho úzkého prostoru. Tam vždycky medvědi byli. A talent máme jeden, tady mě teda mrzí, že se nemůžu dostat k tomuhle a nevím proč. To mě malinko krká. Tohle nechci. Zvyšuje základní zdraví. Nechci. Rychlý přeživší. Zvyšuje základní. Nechci. Zvyšuje obnovu výdrže. Nechci. To je celkem k ničemu. Tohle jsem chtěl, ale nevím, proč. Tak musím asi otevřít něco tady z toho. Zkusím to, ale zvyšuje základní výdrž, no to jsou takový, zvyšuje rychlost pohybu, to jsou takový pitominy, který prostě já nepotřebuju. A to, co chci, tohle říkám, vůči některým věcem, vůči té hře jsem kritický, no tak snad nám tohle pomohlo, že ono to je takhle nějak provázaný. Nechci, ale musím, dobře, fajn, děkuju. Děkujeme, odejděte, takže to máme takhle. Ještě bych si mohl opravit, teda koukám, tady mám nějaký nářadí těsně před smrtí. No, zase si toho zahajkej. Kosti, kde mám kosti? Jak to, že tady nemám kosti? Tak jsem je dal sem asi všechny. Jo. No. Teď se nám otevřely teda nějaký ty nové možnosti, co můžeme vyrobit. Na solnou stanici potřebuju 100% tohle, to si pamatuju, tohle mi stačí zatím. Má tu solící, nebo jak se to jmenuje, jasně. Takže stanice na solení vyrobíme.
Stůl na stahování řeznický vyrobíme. A tím naše možnosti končí. Výborně. Tak a teďka jenom si to tady... Pro mě asi bude lepší, když ten... Počkejte, jak se sem vejde ten řeznický stůl. Ten je takhle. A perem ho co nejvíc. Já jsem říkal, že to dám do drýoru a tam mám teďka ty kamna. Tak to zkusíme takhle, jo. Tady si uděláme takovou... Jakoby bourací část, někde jsem měl sůl, tu mám tady. Ano, dáme si sem sůl, bude to chtít víc, jak jsme na tom, najíme se, tohle nasolíme, nasolené a vydrží nám to 3196, takže to pěkně prodloužilo. To bychom měli, teď bych mohl tady teda uložit tu kůži, když jo, neuložím. Ale já už si to udělám takhle, počkejte, já si dám kůže a kosti si dám už sem do toho řeznického. Protože tady až budeme to kuchat všechno, tak se nám to vlastně bude... tam ukládat automaticky. Uděláme si kovadlinu zatím, když ještě ostatní věci pak jsou, vidíme, co nám ta kovadlina umožní bez výzkumu. Tak děkuji pěkně, máme. Si dám tady do rohu, ať mě zaclání prostoru. Tak a já mám ten železný krumpáč. Ten jsem chtěl, můžu dělat železný a měděný hřebíky. Výborně. Takže já potřebuju kůži a dřevo. To si vezmu jenom takhle k sobě. Kůži a dřevo. Ono si to samo vezme, kolik to chce. A... Jo, ještě železo, kolik tam bylo, jsem zapomněl, 6 kousků železa. 6 kousků z železa máme, tohle můžeme deaktivovat, tohle je zbytek nějakých pár gramů, co nepotřebujeme, tohle vezmeme k sobě, to vezmeme k sobě. Uděláme si novou věc. To mě sice neumožní těžit, řekněme, lepší materiály, to potřebuju ocelový krumpáč. Ale zlepší mi to XPčka, zlepší mi to rádius těžby, poloměr těžení 60 u toho kamenného, myslím 50, 125% výnos těžby, to je o 25% víc. Takže jsme se zase o kousek pohnuli. Ingoty si dám do kovadliny a teďka to uhlí zatím dám sem, tu si budu schraňovat tady, když mám místo v té bedně. Ať to nemám, můžu i tohle. Ať už tam, ať vím, už jde to hledat všechno. To bychom měli, kámen samozřejmě můžu dát taky a dřevo, tam ty věci a kůži. To dám sem. Výborně. No a teď tam měď, takže já si skočím pro měď, abych si udělal skříň, takže jdeme natěžit nějaký materiály do jeskyně. Taky je to z toho důvodu, že nám to samozřejmě bude přidávat ta těžba XPčka a my se tam znova budeme muset poprat s těma červama. A jelínek. A loud zatím máme, zase to nás asi čeká ta nešťastná pneumonie, ale nedá se nic dělat. Nemůžeme si vzít tabletku. Kolik jich tady bylo? 3, tak kolik jich tady bude teďka? Ten
to stihl, hajzlík, protože... Joj! Tom se dvakrát. A to je zatím dobrý, a ještě tam byl teda ten třetí. Jej, já jsem... Chybička se vloudí, no. Ale tak to v životě chodí. No, pěkně nám ubejvá, zdraví, musíme vzít rybičku. Nemám kolik ještě pár vteřin. To už bych měl přežít ve zdraví. Jenom upozorňuji stále, kdo nevěří, opravdu hraju na hard, jo. Ono to zase až tak úplně strašný není. I když faktem je to hard jednolepkovej, takže tady asi bude nějaký ulehčení. No a vyzkoušíme nový krompáč. Budeme brát všechno, co nám přijde pod ruku a co budeme moct vytěžit. Tady aspoň vidíte, kolik to dává XPček na to jedno seknutí. To nemůžu, hliník, to potřebuji ocelovej. Ono tady toho moc nevytěžíme, ale tu měď potřebuju. To bude chviličku zase paráda. To bychom měli. Další. No. Mám podlášky, ale zkusím to uskákat. Jo. Uskákali jsme to. Tady to je hliník, to je super, že tady je. Takže máme tady titán, máme tady docela poměrně aspoň tři hliníky, to se pak bude do budoucna hodit. Ale já už budu muset samozřejmě taky vyrazit do jiné jeskyně, protože tady ty základní suroviny z toho vymlátíme všechny, dokonce čtyři hliníky tady jsou. Tak to je hodně brutální. To se mně hodně líbí. No tak. No a tím máme sem až s ocelovým krompáčem. Tady ještě se tady můžu teda napít, když ještě nemám svoji vodu. A zase máme sranděru. Že tady nejsou ty tresty tak krutý, jenomže mi to víc sebere jídla. Ani jsem si nevšiml, kolik mi to dalo XPček, jo, něco malinko nám to dalo. Hlavně, že jsme nechytli pneumony. To je taky velmi důležitý. Jak jsme na tom s váhou? No, už jsme na tom kriticky, ono by to chtělo taky potom ježkovi očima, to bude chtít ještě textilní stůl, ušící batoh. Nazdár, kozata! Rohatá, ne kozatá. No, jsem trošku ustřelil. Jsem chtěl říct nazdar koza, vznikl z toho taková blbost. Tak, koukneme se na tohle. Tady si to zaktivujeme, měděnou rudu rozstavíme úplně všechnu. A tu železnou, protože já potom budu potřebovat další level, půjdu do jiné jeskyně. Takže já si tohle schovám na pazourkovej šíp, jestli si pak budu moct otevřít. To bych měl dát do té skříně, kterou si chci vyrobit, že jo. Tady na to mám všechno, dřevo, kůže, lano, jenom musím udělat čtyři měděné hřebíky. Což uděláme velmi jednoduše, to není problém. Uděláme takhle jeden, u nich bude 10. A ty skříně si eventuálně můžeme udělat dvě, když na to přijde. Skříně. A vyrobíme dvě. A tam si začneme ukládat všechny ty věci, které tady nepotřebujeme v tom mít. To bude další malý krůček, ale velmi důležitý právě. A teďka ty skříně.
Tady přijde kamenický stůl. Tady mám v okno, tady jsou skříně nevhodné. Já na ty skříně nějak tady nemám místo. Jedině tady vedle toho dát to sem. A ta se tam nebude vejít vedle sebe. Ale já rozeberu tu bednu. Protože ta pec potom samozřejmě do budoucna, tady vlastně jak to mám, tak tady přijde kuchyňský stůl, nebo bylinkovej, tady přijde kuchyňský a vedle toho přijde linka. Takže tohle to dáme pryč. Toho se zbavíme na věky věku. Děkuju, bedínko, sloužila si řádně a dlouho, ale už tě nepotřebuju. Nějak takhle bych to měl. Celkem je to slušný. Pak to, když tak, až budu rozšiřovat barák, až budu mít kameny, tak to přestěhuju. Tady si dám teda veškerý tyhle ty pitominy. Tohle rozeberu. A když si dám takový nepitominy, který nevím kam jinam. Tak. Tady odsaď si vezmu i tohle, to si vždycky jenom budu brát podle potřeby. A mě tam nechám ty hřebíky, takže to necháme tady a tady budu mít prostě zatím tyhle věci, které přijdou do pece, ono potom si budeme dělat lepší pec, aby jsme mohli v ostatní věci. Tady to zatím maká o 106, takže to necháme. No a vlastně ve své podstatě mi se příští den, kolik je, 11.57, já to tady ukončím, protože potřebuju čas a my se vydáme. Podíváme se na mapu, my jsme teďka vybrali tuhle jeskyni. Já vím, že dvě jeskyně jsou tady proti sobě, ale to je daleko a tady už bývají medvědi. Tady je někde jeskyně a potom je jeskyně někde v těch místech. Já si teďka jenom vybavuju, tady u TM12, ona je, myslím, ona není tady v tom žlobu, jestli se nemýlím. Ale ona je někde tady. To nevadí, já si to tady takhle označím. Přeběhneme tam a tady budeme hledat jeskyni. Nevím, jestli je malá, velká, co je vlastně u ní za poznámku. Vlastně u ní není žádná poznámka, ale podle toho, podle té mapy by to měla být jedničková, to znamená jenom základní suroviny a já teďka potřebuju železo a měď. Takže, vážení přátelé, já vám děkuju za sledování. Půjdeme hnedka do dalšího, do 10. dílu, teďka nám končí 9. Takže mějte se krásně a King se s váma loučí. Čau, čau.